Tak zdravím všichni diváky, kteří právě sledují tento díl našeho let's play ze hry Medieval 2 Total War. Já jsem Merček a nezbývá mi nic jiného, než vám popřát příjemné sledování tohoto dílu. Tak jo, v minulém díle jsme dobíjeli, nebo teda pokusili jsme se vylodit zde, v Oslu, které se pokusíme dobít, ale bohužel ještě na to nemáme obilací stroje. Takže chvilku musíme bohužel počkat. Tak, co nás tady ještě čeká pěkného? Sicilské obrovské město. Jak je to? Už si vůbec nepamatuju. Jo, my nemám obléhací stroje, proto vlastně, jasný. Chceme obléhací stroje. A tady jak to vypadá? Bologna, full sicilský příslušník vládnoucího rodu. Celkem slabý. Tady můžeme opravit? Můžeme opravit, jasná věc. Nízká míra zdanění, proč nízká? Normální. A tady? Vyrovnaná stavební politika, fajn. Dobrá, co se dá dělat? Zatím nic stavět nebudeme. Já už se nepamatuju, jaká je tedy armáda. Sicílie je to tady... Nebo snažila se to tady dostat pod svá... Pod své velení, ale... My jim pěkně předážíme hnáty paňárům. Tak jo. Myslím si, že se můžeme brhnout do dalšího tahu. Snad nás nečeká nic špatného a nějak extrémně blbého. Jinak, jak to tady máme? Lodě, holky tady máme. Tak, ještě víc holek. Nebo spíš holků. A jak to tady vypadá? Neblokuje nás nikdo? Někdo mi psal do komentářů, že když nám blokují přístav, že nám to žere hodně peněz, je to pravda. Akorát jsem na to vždycky zapomněl tam poslat nějakou armádu, ale ukončíme tak. Je to pravda, no, že blokuje vám to obchod a tím pádem i furt peněz. Co jsme chtěli? Příměří? Já už ani nevím. Zkusíme? Aha, tak fajn. Jako mají moc. Průměrnou moc? Celkem fajnový. To by se nám hodila jejich moc. Dobrá. Neútočí na nás zatím. Ale Budapešť, tam je hrozí vzpoura. To se trošku bojím, protože jakmile se mi zbouří Budapešť, tak jsem v prčicích, protože to bude špatné. Je tady mor? Není tady mor, ale 2000. To je hodně. A poškozeno, wow, tyjo, dost mi tady řádí nepokoje. Nemilé. Chceme tržiště, určitě chceme tržiště. Úkol nesplněn. Aha, se nedobil jsem bohužel. A, už jsme nejpokročilejší frakce, nedobil jsem pevnost nějakou, nebo co to je, někde tady sicilská, že ano, někde tady to bylo, nebo ne? Netuším, to je jedno. Papež, neutrální. Jak jsme na tom s papežem? Blbě. V tom případě, papeži. Samostatnou platbu, dáme ti 1000 floridů jako dáreček. Dáme ti ještě jednou, nepravidelný, ne? Dáme ti samostatnou platbu. Dáme ti třeba 3000. No to je moc, 2000 ti dáme. Co ty na to, dědo starý? Papež. Odkud je vůbec ten papež? Už si nepamatuju, ale... To je fuk. Tak, co teď? No, video. Hned je to lepší. A ty Sicílie mě štve. Odkud seš? Sicílie, aha, tak proto. Fajn. Nevadí, Sicilie už brzo nebude. Jakou mají moc Siciliané? Povězte mi to. No, naše moc je celkem dobrá. Timuridé. Ajajaj, oni už jsou tady Timuridé. Mongolové? Nic moc. Timuridé budou asi na vzestupu. Papežské státy už nejsou, ale zajímá mě... Sicílie. A svatá říše římská? Svatá říše římská už je na tom docela hůř. Takže ta... hlavní město. Mají tady nějakou armádu? Tady je armáda. Tady je tak... Ale já tam potřebuji poslat nějakého zvěda. Starý, dobrý kněz. Když nikdo jiný není k dispozici, tak kněz to vyřeší. Tak, anglická armáda. Co tady? Proč jsme ji tam vyslali? Já už se ani nespomínám, tyjo. Šup. Tak. Jo, teď koukám na ty jednotky, chtěl by to přecvičit, ale bohužel nemůžeme. Co s tím uděláme? Dánské námořnictvo. Na vás kašlu, jdeme se podívat do Oslo. My jsme tam teprve teďko došli. Fajn, dobrá, tak my si počkáme to jedno kolo.
Proč ne? Celkem silné loďstvo, jdeme jim oblehat přístav, to jsme mohli udělat i v minulém kole. Tady bohužel asi nemáme loďstvo, to je mrzuté, více než mrzuté. Fajn. Co s tím uděláme? Rebelové, ty nám teďko momentálně příliš. Stihneme tam dojít? Vypadá to, že jo? Jo. To jsme měli mnohem zkušenějšího generála. Neměli šanci. Vydrancujeme sídlo, ovšemže. A teďko co? No. Městskou radnici. Určitě chceme městskou radnici. Prospívá to našim našim lidem. Tak, našim lidem to prospívá. Docela dost. Kováře by se nám taky hodilo. Ne. Takhle. Jo, to by bylo dobrý. A co tady za jednotky? Nic moc teda. Já bych si vzal balistu určitě. Dva balisty. A co tady, tyjo? Kde to vzali? To se jim vůbec nelíbí, ta jejich armáda. Dvě téměř plný vleky, wow, to je docela slušný, řekl bych. No, tak to je hodně nemilý. Co to je? Katedrála, aha, oni už mají katedrálu. Přesvědčit jednotky. A nebo... počkat, přemýšlím, jak to uděláme. Uděláme to jinak, naverbujeme. Jo, my nemůžeme verbovat. Aj, to je mrzuté. Tak přecvičíme, co se dá dělat. V tom případě nám nezbývá nic jiného než tady. Tyjo, to je taky město, že jo? Florencie, všechno to jsou města, bohatý města, ale... Hodně bohatý města. Hodně bohatý města, ale co z toho, že... Wow, tady koukám 3700 příjem, ale... Nečekal jsem, že jsou tak silný teda. Fajn, to znamená, že musíme jednat. Budeme jednat. Ale, sicilská pevnost, prázdná sicilská pevnost, zapomněl jsem zdůraznit. Fajn. To znamená jenom jednu věc. Jdeme si ji dobít. Aspoň jim vydrancujeme ty jejich sídla, než se zmobilizují trošku. Tak. Určitě jdeme dál. Tady zatím nic, méty. Určitě jdeme verbovat. Armádu potřebujeme jako sůl. Není armáda. Tady něco málo je. To necháme v Antwerpách, kdyby náhodou něco hrozilo. V métách ale koukám, máme jízdu. Minimálně jízdu, dokonce víc než jenom jízdu. Jak to uděláme? Tady máme armádu. Tak kdo? Dánský příslušník vládnoucí rodu. Ten mi nehrozí zatím, nebo vodní mi zatím nehrozí nic moc. Každopádně vy půjdete sem. Tady máme zatím armádu, která to ubrání a verbujeme, takže to je v pohodě. A jo, hlavní město Svaté říše římské. To znamená, že Svatá říše římská už to opravdu moc nemá. Benátky, Innsbruck a... Ale tohle se mi nelíbí. Mor, furt je tady mor. A slabé jednotky potřebuju přecvičit. Co to znamená? To znamená jednoduchou věc, že vy budete poblíž, abyste tam stihli dojít. Jízdu bohužel nemůžeme navrbovat v tomto sídle, jak jste silní, slabí. Ne, oni mají dobrý útok, ale slabou obranu, tak to uděláme takhle. A... To bohužel musí stačit. Já udělal chybu. Takhle. A my si poradíme. My si naverbujeme jednotky. Peníze na to máme, proč ne? 4000 forinů, no, co se dá dělat? Verbujeme. Tak, máme celkem silnou armádu. Teď už se jich nemusíme příliš bát. A silný panovník, teda panovník. Panovník moc silný není, ale... Vilém, člen rodiny, je celkem silný. Anglický vrah, ale, co pak ty tu? No, tak se někam projdi. Nebo ne, vezmeme tě třeba sem, uvidíme, jak jsme na tom Benátčané. Ty rychle cestuješ, tak tě pošleme na cestu za výzvědy, na výzvědy. Takže, tady to vypadá jak? Opatství, anebo městskou radnici, raději, to je lepší. Loděnici určitě. A zde
Zatím, jak to, že nemůžeme přecvičit jednotky feudální rytíře? My na to nemáme, na to potřebujeme citadelu, že jo? Aha, polský kněz, wow. Proč ne? Jsou to katolíci stejně jako, my nejsme protestanti, že ne, ještě. Ještě asi ne. Jsme katolíci jako všichni ostatní. Zbrojnice, drahý, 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 drahý. To by šlo. A tady... Nic. Konec. Tahu. Jo, tam šel na výzvědy ten náš diplomat. A, ah, Byzant. Co pak nám nabízíte? Nic, úplatky. Jasná věc. Proč ne? Jo, Dánové nám obléhají rebelové. Nic. Jo, Dánové nám obléhají dvě měst, nebo dva přístavy. Blokáda přístavů. Ale ne, tohle se mi nelíbí. Ale na druhou stranu jsem rád, že už se mi tady, zmírnili ty nepokoje. Ne, budu si to dělat sám. A... do města. Koho tam pošlem? Tebe, tebe, tebe. Tebe vezmeme pryč. Šup. Krále dáme zpátky a to by šlo. Myslím si, že to je slušný. Ty se stáhni kam třeba sem, tak buď poblíž, abychom mohli reagovat na papežské státy. Velmi špatné, to je kvůli tomu, kvůli ty Sicílii, co? No jo, je to tak? Co se dá dělat? Tak další penízky tam posypeme. Dáme ti 1500 florínů, co ty na to, dědo starý? Dědečku, co vy na to? S radostí přijat. Zlepšil nám to něco, jasná věc. Je to hned lepčejší, tady to vypadá blbě, to se mi vůbec nelíbí. Tady už posílili obranu, no asi ne. Každopádně tebe potřebujeme spíš tady. Abychom viděli, co se tady děje, ty tady mají armádu jak bejk. Wow, co slušný, Tak. Tak. Můžeme obléhat třemi jednotkami, jasná věc. Bum, bum. Pětku třem. Počkat, jak to vypadá. Nemůžeme se spojit, ty jednotky? Se měl asi nejdřív spojit, to je fuk. Co si zač? Tebe si vezmu. Ty budeš čelit útokům našich nepřátel odsaď. Jak to teda vypadá, když... Pětku tře, máme docela dobrý od toho. Ne, nezvyzvený, to zvládnem. Jasné vítězství, jasná věc. Vydrancujem sídlo, pum, a Bern je náš. Jednotky, budeme muset opravit budovy a jednotky budeme muset přecvičit, že ano. Počkej, jak je ta klávesová zkratka, kterou spojíme ty jednotky, už si to nespomínám. Bla. Odmítnout radu, karty, radar. Co to bylo? Jaký to bylo tlačítko? Ne, ne. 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 Je, já se nespomínám. M nebo N to bylo, ne? M? Jo, M. Jo, to bylo ono. Tak fajn. Snad se ale musíme přesvědčit a určitě budeme verbovat, protože vůbec se mi nelíbí ta jejich armáda a musíme je trošku skrouhnout. Tady odsaď bych si rád poslal nějakou armádu, ale... To by šlo. To by určitě šlo. Tak a hurá do Janova. Ne, proč? Sicilskou... To je sicilská armáda, aha, to není rebelská armáda. Vypadá to dost podobně, ale není to podobné. Necháme to tak. Povstání, nezájem, nezájem. Dobrá, fajn. Jo, blokáda přístavu. Jo, počkej, co tady? Tady... Jo, blokují nám přístav. Cípni. Jasné vítězství a potopili jsme nepřítele. Skvělá práce. O, hned se mu zlepšilo velení. Super, to je dobrá zpráva. Dojedeme tam někdy? Počkej, my nechceme do anglických doků. Chceme blokovat...
Jsou ty přístavy, tu ty španělské roky chceme blokovat, ale to je daleko, tam nedojedeme. Máme na to 10 tahů. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bude to akorát, no, ale má to cenu. Uděláme to jinak. Uděláme to chytřejš. Hulk, Hulk. Koga? Vy se přecvičíte zde a tím to hasne. V branu máme mor. To je taky milé. A co tady, jak to vypadá zde? Super, fajn. Myslím si, že bychom mohli něco ještě postavit. Jarmark, ten by se hodil. To je dobrý pro obchod. Florencie, co tady Florencie? Tady toho určitě máme. Aha, tady se staví vlastně přístaviště, wow. A jaký máme rok? Už se můžeme vydat do Ameriky? Brzo, brzo se vydáme do Ameriky. To znamená, že... bych udělal slévárnu děl, anebo ne, spíš střelnici lukostřelců. Tady stavíme, ale už brzo dostavíme, uděláme opatství, se bude hodit. Zde veletrh určitě. Aha, přecvičíme. Výrobna balis, když ji tam ještě nemáme, tady musíme taky rozjet trošku víc admiralita. To by se taky hodilo, co? 5 tahů, to je docela dlouho, a tohle je 6 tahů, to je ještě horší. Fajn, budíš admiralita. Oni jsou peníze. A hostinec. A co náš Londýn? Tak, ale puškař by se nám mohl hodit. Jo, puškaře. Tak, konec tahu. Jdeme dál, do 150. tahu. Jo, to je náš diplomat. Jo, jo, ty si vzpomínám, ty jsem posílal. Navíc vedné mise. Sicílie, co pak nám nabízíš? Úplatky? No, samozřejmě, že úplatky, že ano. A blokují nám přístav, další. Nemilé. Nemilé, v skutku nemilé. Byzanc. Úplatky. Polsko. Dobrá. Takže, co teď? Rogere, co ty tady? Záhřeb. Milán. Už to není. Kdo to je? Vévoda? Wow, vůdce frakce. Už to není... Už to nejsou Benatčané, ale... Tak zkusíme něco tady sabotovat, uvidíme, jak to Aha. Dobrá, co se dá dělat? Smrt se blíží krajem, to je taky milé. Tady, co vy tady? S kým válčí Sicílie? Tady, svatá říše římská. A válčí se Sicílií? Ne, neválčí. Jo, válčí se Sicílií, super, takže ta válčí se mnou, se svatou říši římskou, to je fajn, to znamená, že by se tady mohli pobít navzájem. Při troši štěstí, samozřejmě. Já přemýšlím, jak to udělat. Jo, už vím. Tak. Oblácí stroje. Šup. Tak, přesně takhle se mi to líbí. Co tady, už se mi doverboval jednotky, 18:1, kapitán Einstein, ne Einstein, ale Einstein. Tak, vydrancovat, oslo je naše, chci to dělat manuálně, tak opravíme nejdříve samozřejmě, přecvičíme samozřejmě a budeme pokračovat dál našimi výpravami za bohatstvím. Trojpolní hospodaření určitě, chceme rozjet obchody. Trošku obchodujeme, ale zatím to není žádná sláva s Nottinghamem a s Edinburghem. Fajn, budiš. Rád bych se ale podíval, jak to vypadá tady. Dánské hlavní město, no super, wow. Pojďte blíže. Dámy a pánové, pojďte blíže. Chci vidět, co tam je za armádu. Jo. Plná vlajka někam pochoduje. Do prčic, to je mi úplně jedno. Fajn. Ty na nás asi zautočíte, my se jakým jednoty bysme měli dát. Agent. Diplomat. A vy? Nemáte žádného agenta. Fajn. Rád bych to dobil. Obzvlášť, když tady máme pevnost, tak tam bysme mohli získat nějaké nové jednotky. Fajn. To by bylo fajn takhle ze zhora je dobít a pěkně jim dupnout
na jejich... nevím na co, prostě na ně zatlačit trošku. Takže tak, já se kouknu, jak jsme na tom, jak jsou na tom, docela klesají, přibližují se svaté říši římské. Dobrá. Citadelu ještě nechci, střelnice, tam by se nám možná hodila, ale ne, zatím ne, zatím to není tak horký. Třeba, může být, proč ne? Ne, zatím nic. Odsaď ty jednotky, co vy tady? Co jste zač? Přemýšlím, jak to udělat. Jestli se sem mám poslat, nebo nemám poslat, aby... zatím tady je necháme. Proč ne? Ne, nechci, aby útočili. Zatím ne. Jo, ale vás budu potřebovat, protože vy jdete bojovat... za naše doky, aby nám nebrzdili obchod, samozřejmě. Tak, šup. Námořní akademie. To se nám bude hodit, určitě. Tak a co teďko bysme mohli dobít? Záhřeb je prázdný, ale já nechci válčit s Milánem. To ne, radši ne. Jak je na to Milán? Milán. Podobně jako svatá říše římská, ale trošku se zvedají ode dna. A ten Frankfurt se mi líbí, dost se mi líbí Frankfurt. Jak to uděláme? Aarhus. Londýn. Stavíme něco v Londýně? Stavíme, uděláme. A nevěstinec, starý dobrý nevěstinec. Konec tahu. Kiev. To je Timurid. Timurické městečko. Já si prdel. Dobrá. Dáme vám klidně pravidelný poplatek, ale tak třeba 1300 po dobu 5 tahů, co ty na to? Tak si naser. Je pravda, že mají velkou moc. O, to poslední, co bych potřeboval, je, aby na mě zautočili zrovna teďko, dokud nemám sjednocenou Evropu, ale... nebo teda spíš ty svoje dva kousky říše, což už nebude trvat dlouho. Vídeň! Do prči, jezděte do hajzlu. Koho zajímá, jestli mi bouříte. Naverbovat chceme kněze. Kněz, tady. Protože tady máme čardenici a tu bychom mohli upálit pěkně. Na hranici. Kardinál zemřel. Svatá říše římská, nemilé. Můžeme postavit hradby, rozšířit město trošku. Ale uvidíme, to necháme na... Zatím ne, Janov, Sicílie. Nám obléhají Janov, to jsem nečekal. Nebo teda čekal, ale nevšiml jsem si toho, že mi obléhají Janov. Giovanni Krásný. Teď nemají šanci. A nevím, co by chtěli popravit, samozřejmě, že se s nima nebudem párat s tím. Ale ty kodole, že jo, Florencie, tam budu. Ty Florencie je taková. Tady tolik toho můžu stavět, ale bojím se, že mi ji seberou a to já nechci. Musíme si udržet Florencii, určitě udržet. Vás tady necháme zatím. Musí přijít posilení, co se musí udělat. Tady mám moc velkou armádu, jak to, že neskrachu, prostě já už dávno mít tyjo, tady kolik, jednu, dvě, oni mají bohatý města, to je pravda, ale nápad jsem dostal. Celá dobrý nápad, to je jedno. Tak, takže. Jsou tady někde ty obláci stroje? Jsou tady obláci stroje. Šup tam s tím. Budeme dobývat Frankfurt. Antwerpy. Tebe nebo tebe? Tebe? No. Takhle, vezmeme jednotky a jdeme se podívat pěkně k Dánům. Co pak tady chystají vy? Bum. Tak, potopeno, rozbito, zničeno, dobito. A umřel diplomat, nemilé. Další loď? Tu máš. Potopíme jim všechny. Všechny lodě.
Co vy tady, Ježišmarja, vás tady je taky, ty Dánové tady kukam jedou, jenom jezdí po moři. Dánský kněz, mě to je jedno, když jsme katolíci, ne? Nebo ne? Jsme katolíci. Navíc tady, to mi přispívá i ke spokojenosti těch lidí, já vůbec neprotestuju. Ou, feudální rytíři, no to je dobrý. Ale já potřebuji spíš oblácí stroje, abych mohl rovnou útočit. Protože rád bych, oni se to jdou, nebo chtějí si to zabrat zpátky. Víme jenom kapitána, není to ani vojevůdce, což je dobrý, protože my taky nemáme vojevůdce, ale měli bychom se na ně každopádně dávat bacha. Určitě. Opatrně. Pro jistotu. Stavíme. Fajn. Co tady, jak to vypadá? Jo, a jak to tady je? Kolik mají? Celkem slabá armáda, ale bojím se, že tady napochodujou. Pěkně. Polsko, doufám, že to ještě patří Polsku. Nerad bych, aby... No, nevím. Kulveríny, to je docela dobrá armáda. Co se dá vystavit, ale bohužel na kraji světa. Aspoň nám známého světa. Citadel nepotřebuju, nebo nechci se mi dávat peníze sem, když nevím, jestli náhodou nepřijedu ty muridé, které asi nepotlačím. Ale ne, pro jistotu ne. Peníze dáme radši někam, kde se nám to více vyplatí. Krčmu třeba. Ne, uděláme radši, abych radši udělal to cvičiště domobrany. A nebo výrobnu děl, anebo zbrojíře, uvidíme. To by se nám taky hodilo. Určitě tržiště. To je jedině bonus pro nás. A Vídeň, co tady? Tady už vlastně nic, to jsme odvrátili nejhorší. Zavlažování bych rád postavil, ale jo, uděláme zavlažování. Taky obchod. Jak jsme na tom s penězi? Příjmy z obchodu, 31 tisíc a náklad na vojsku 43 tisíc, docela dost. Zemědělství 20 tisíc, florinu těžba 1200, no, docela slušný penízky. A jak jsme na tom přepokladný zisk 14 států, docela dobrý. Každopádně já si myslím, že pro dnešek by to stačilo. Dnešní díl bude asi dlouhý tak akorát. Myslím si, že by to stačilo. Takže tak, díky za zhlédnutí. Pište komentáře, lajkujte, sdílejte, odbírejte. Bohužel se nám ještě tentokrát nepodařilo spojit dvě části naší říše, ale nebude to trvat dlouho, protože Innsbruck to nemůže dlouho odolávat, takže brzo, nebo možná už v příštím díle bychom mohli spojit naše impérium a pěkně vrátit úder svaté říše římské a Sicilianům. Dobrá, tak jo. Takže díky za zhlédnutí a u dalšího videa zdarec Merček.